Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a nep. i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes samozřejmě o korespondenční volbě, která prošla ve třetím čtení v poslanecké sněmovně. O českém astronautovi, o tom, jak se vyvíjí migrace v sousedním Německu. Dále vám řeknu takovou osvětu o zájezdech, dovolených a reklamaci. A ve dvojím metru to bude například o papalášství. Máte se na co těšit. No a než se do toho pustím, tak řekněme technické připomínky a novinky. Tak ta první je ten řád dvojího metru o kterém budeme hlasovat o prázdninách. Tady je připomínka bronzového, stříbrného a zlatého řádu. No a teď mám pro vás jednu novinku, že dvojí metr, takhle přesně se to jmenuje, dvojí metr, je už i jako podcast na Spotify. Zatím tam mám nahráno prvních 60 dílů, ale postupně doženu to do aktuálního dílu. Dneska točím 120 9, 129. díl. Jo? Takže na Spotify. Kdo to nestačí sledovat, stačí mu jenom zvuk, tak už si to může poslechnout i jako podcast. Tak, a teď jdeme na to. Poslanecká sněmovna podle očekávání schválila korespondenční volbu ve třetím čtení. Tady vidíte k tomu článek. Já bych vám to tady takhle pojmenoval zase z jiného úhlu pohledu, protože už jsem to přetřásal z hora, ze spoda zprava, zleva, takže bych to nazval jako arogance, nejprve 1-0. Tato arogance je dána to, že koalice opět dala pevný čas pro hlasování. A to i přesto, že tam vlastně zůstalo ještě 56 poslanců, kteří chtěli mluvit, ale nedostala se na ně řada. Tak. Tato vláda už to udělala po páté. Po páté tam dala pevný čas. Prostě nejsou trpěliví, nechtějí diskutovat. Zatímco já si vzpomínám, že třeba u EET, ale to byl třeba i zákon o sportu, tak to trvalo rok, než to prošlo všemi tře, třemi čteními. Tak tato vláda to dělá tak, že to musí jít na úrovni týdnu. Ale běde se potom přes noc. To znamená, že počet hodin je v tomto volebním období stejný nebo vyšší, než v tom minulém volebním období. No jo, ale my jsme tehdy končili v sedm, e, my jsme respektovali, že si oni brali pauzy na klub, a proto to počtově hodin je srovnatelné, ale zatímco oni jsou schopni ty tři čtení dát do třech měsíců, nám to trvalo rok, EET rok a čtvrt. No, tady bych nabídl u této arogance, to té je pevný čas, první dvojí metr. I v této rubrice. Petra Fialy. Tady máte článek z roku 2016. Přerušením debaty o EET jste znásilnili jednací řád vzkázal koalici Fiala. Fiala dnešní den označil za černý den pro české živnostníky i českou parlamentní demokracii. Byli jsme svědky znásilnění jednacího řádu ze strany vládní většiny. Byl porušen zákon, když byla ukončena rozprava. Řada poslanců nemohla vystoupit a vyjádřit se. Řekl Petr Fiala 10. února 2016. Střih o 8 let zpátky ten samý Petr Fiala hlasuje a vlastně tlačí před sebou to, aby byl pevný čas a 56 poslanců se nemohlo vyjádřit a tato vláda v čele s Petrem Fialou už to udělala po páté. Takže po páté znásilnila tato vláda jednací řád. Slovy Petra Fialy. Arogance 2.0. Nikdo v pátek když bylo to třetí čtení, poslední den, nikdo neposlouchal z koaličních politiků. Tady mám pro vás fotku, kterou jsem vyfotil. Tam vidíte jednoho ministra, ministra Ženíšek a za ním je úplně prázdno. Oni se totiž střídali, vždycky tam přišel jeden minister, protože bez ministra nemůže jednat sněmovna, jo, to by se přerušilo. Tak tam vždycky přijde jeden, pak odejde, pak přišel minister Šalamoun, pak přišel zase někdo jiný, vždycky po jednom. vůbec neposlouchají, nereagují. To samé koaliční poslanci, až na výjimky. Bylo jich tam osm, když já jsem hovořil. Tato ta fotka je těsně po té, co já jsem domluvil. To, a ta arogance 2.0 spočívá v tom, že vlastně Oni už eh, ani si nehrají na to, že by to poslouchali, že by reagovali, že by odpovídali, že by vysvětlovali. Proč? No, protože oni se ani nebojí procedurální hlasování. Protože kdybych já chtěl třeba procedurálně hlasovat o tom, že se to přeruší do přítomnosti ministra vnitra, třeba, jo? nebo do přítomnosti premiéra, nebo eh, přerušit, já nevím, do příštího pátku, nebo něco takového, tak v zásadě eh, je to nehlasovatelné, protože v jednu hodinu je pevný čas na hlasování. Lidí si prosadila koalice. Takže kdyby to dal třeba do přítomnosti ministra vnitra, tak by tam třeba jsme hodinu měli pauzu, než on přijde, a tím by přišli o další čas na to, aby jsme řekli svůj názor na mikrofon. Takže arogance 2.0. Teďka krátce připomínka, teďka nebudu argumentovat to, co jsme řekl stokrát, proč to kritizujeme z hlediska obsahu, z hlediska tajnosti voleb, z hlediska rizika toho family votingu a, a, tak dále, a tak dále, ale vezmu dva momenty. První, že se jedná o poslanecký nikoliv vládní návrh a tam je obrovský rozdíl, protože u toho poslaneckého návrhu se tam vynechává ta část, kdy se k tomu vyjadřují dotčená místa. U poslaneckého návrhu to projedná do 30 dnů vláda, pak to hned šoupne do sněmovny a už to frčí. Zatímco, když je to vládní návrh, tak to jde přes připomínkové, připomínková místa, mezirezortní řízení a tak dále. Takže se k tomu vyjadřuje desítky míst. No a, a tato místa by k tomu dali nějaké další relevantní argumenty, které bychom my jako opozice mohli použít. Něco jiného je, když my to použijeme jako opozice. A něco jiného, když čteme z materiálu vládního. To by se jim jako hůř proti protiargumentovalo. Tak tohle to oni vynechali. Ta druhá věc, a na tu jsem já nedostal odpověď za ten poslední měsíc, ani v prvním, ani ve druhém, ani ve třetím čtení. Účinnost celého zákona o správě voleb, takhle se to jmenuje, zákon o správě voleb, je od 1.1.2026. Ale jenom ta pasáž, která se týká korespondenční volby, je od 1.1.2025. Proč je to o rok uspíšené? No, protože jsou tam mezi tím na konci roku 2025 volby do poslanecké sněmovny. Ta účelovost tady z toho úplněční, kdyby jim skutečně šlo o, o, ty volby, o tu pomoc lidem zahraničí, no tak, tak nebudou prostě magnetizovat tato podezření. Jo? Takže ono se tomu i říká dělená účinnost. Dělená účinnost, to znamená, že máte zákon a ta máte část je účinná někdy a ta jiná část zase někdy jindy, tak je sama o sobě podezřelá, tato ta dělená účinnost. Takže tady to platí od 1. první 2025 O rok dříve. Poslední poznámka k tomuto tématu. Eh, nebo vlastně předposlední. Eh, abyste vy viděli, že my jsme tam dali i spoustu pozměňovacích návrhů, že to nebylo tak, že bychom to tam kritizovali. My jsme chtěli omezit počet plných mocí a tak dále. Možnost, aby i opoziční eh, nominant byl byl u toho, u toho sčítání a tak dále a tak dále. Těch věcí je tam celá řada. Na některé koalice kývla, tak ono jí ani už nic jiného nezbývalo. Ale pak je tam jeden pozměňovací návrh, který jsem tam načetl s Janou Mračkovou Vildumecovou a s Renatou Oulehlovou. A ten se týkal toho, aby jsme i zlepšili komfort pro lidi se zrakovým postižením. Tím, že by na tom volebním lístku byl jakýsi, řekněme, QR kód, podle kterého by ten člověk, ten zrakově postižený, poznal, o co se jedná, mohl si sám za plentou vybrat, dát do obálky a vhodit do urny. Takže zlepšení komfortu a, řekněme, svobody tohoto člověka, aniž by to musel dělat s asistentem. No, jak si myslíte, že to dopadlo? No, samozřejmě to neprošlo. Tady máte, já jsem vyfotil tu tabulku. Pro byli všichni z ANO, všichni z SPD, dva lidi z ODS. Potřeba bylo 84, pro bylo 78. Prostě to neprošlo. Jinými slovy, padá argument, že vláda chce někomu pomoct a zvýšit komfort při volbě. Ne, oni si prostě vybrali jenom ty lidi žijící v zahraničí, ale pro zrakově postižené tam řekli klasickou výmluvu, ale jistě pane ministře, nebylo to technicky dořešené, byly tam problémy, bylo to špatně napsané, ale houby, psalo to ministerstvo vnitra, to přece já jsem tady říkal férově, my nekutáme, že bychom jako po večerech jako poslanci psali paragrafy, máme nějakou vizi a pak poprosíme ty legislativce z těch jednotlivých ministerstev, aby nám to připravili jako podklad. To znamená, že to napsané je špatně být nemohlo. A všechno ostatní jsou výmluvy. Všechno ostatní jsou výmluvy. Prostě nechtějí pomoct. Nechtějí ve skutečnosti pomoct. Úplně poslední, abych končil trochu pozitivně, je zpráva, takový hlas koaličního senátora, který mě potěšil, Jiří Čunek. Korespondenční volba jde do senátu a já jsem zvědavý, kolik mých kolegů bude hlasovat podle svého nejlepšího vědomí a svědomí, jak jsme všichni slíbili. Obávám se, ale že nad ústavním slibem opět zvítězí věrnoc stranickým legitimacím. Za Vsetínsko, které v Senátu zastupují, každopádně pro tenhle paskvil ruku nezvednu. Tohle to mě velmi potěšilo. Bohužel si myslím, že to je o jediný hlas v Senátu, to projde. Tak a já jdu k druhému tématu a to, jak jsem řekl, migrace a problémy s migranty v Německu. Podle politiků určitých, Vlastně straším a strašíme, tak já v tom strašení budu pokračovat. Tady. První článek. Každý den se v Německu stanou dvě hromadná znásilnění. Spolkový kriminální úřad šokoval veřejnost statistikami hromadných znásilnění, která se v Německu stala v loňském roce. Z čísel vyplývá, že každý den se stanou dvě. A to si dokonce troufám říct, že to je, že už to musel být tak velký tlak. A ta čísla jsou tak hrozná, že s tím jakoby vyšli, protože vědí, co to, co to vzbudí. Často se tohleto snaží jakoby promlčet tu realitu, kterou se, která se v Německu žije. Ale aby se nestrašilo a aby se to jakože ne, neznoužilo proti migrantům, tak se o tom mlčí. Dle aktuálních statistik tvoří podíl cizinců na celkovém počtu tohoto typu trestné činnosti 47,5%. Neuvěřitelné. Z údaj spolkového kriminálního úřadu dále vyplývá, že pachatele sexuálních útoků pocházejí nejčastěji ze Sýrie, Afganistánu či Iráku. Tak já jenom říkám, že tohle, co je v Německu, dalo se tomu zabránit minus 20 let. My jsme na začátku a proto my o tom mluvíme v rámci třeba toho migračního paktu. Za, 20, za 30 let už může být pozdě. Jo? Pak už, už se s tím nebude moc dát nic dělat této chvíli ano, takže to není strašení. Další článek a další vývoj a to je, že v Německu prudce roste počet útoků nožem. V loňském roce ho použil jako účinnou zbraň více než 14 000 pachatelů, což je o 1500 útoků více než rok předtím. Tak, tady zase máte odkaz na článek. A například v Berlíně je za každý druhý útok nožem odpovědný útočník bez německého občanství. Zase, zase. Je to jednostrané, jednoznačné, teda jednoznačné. A já mám z toho jakoby velké, velké obavy. Německo je bezradné, to je dokonce v titulku. Reakce kancléře Šolce což je potěšitelné, ale za mě už si myslím, že to je skoro pozdě. Po brutálním útoku nožem Mannheimu, při němž útočník původem z Afganistánu, který byl, a to je zajímavé, úřady nedávno prohlášen za plně integrovaného. Oni tam psali, že perfektně jako uměl německy, měl dvě děti, všechno. Cajk pobodal několik lidí a zavraždil policistu. O tom jsem já tady hovořil. Radikálové do Německa nepatří. Scholz chce umožnit jejich deportaci i do Sýrie či Afganistánu. No já jsem pak zvědavý na tu praxi, jestli ta deportace, jestli to bude fungovat, jestli toho budou schopni. Pokud ano, tak to bude, tak to bude, řekněme, signál, jak má rád pan premiér, i do ostatních zemí, jak se popasovat e, s těmito násilníky. Poslední téma, český astronaut. Zaznamenal jsem tuto zprávu v minulém týdnu, takže tady nemůže chybět e, takový zajímavý paradox tady. V Česku se zřejmě máme dobře a daří se, protože tady to máte, zatímco minulý rok jsme věděli, že českého astronauta nepotřebujeme. To je tenhle ten článek. Astronaut Svoboda do vesmíru nepoletí. Česko nabídku odmítlo. Nemá na to peníze. Jo, tady máte článek z Irozhlasu, který to jako velmi hezky Popisuje: Americká společnost se obratila na evropské státy, které mají podobně jako Česko svého astronauta v rezervním týmu Evropské vesmírné agentury. V současné době finanční prostředky na to, aby Svoboda letěl do vesmíru, nemáme, řekl Kobera, na akci o možných aktivitách na Mezinárodní vesmírné stanici. Tak celý článek si pak můžete eh, přečíst. Střih a v. Minulý týden, 20. června, projev premiéra Fialy představení projektu Česká cesta do vesmíru. Takže vidíte, ten první článek je z prosince lonského roku, takže za půl roku se ta naše situace natolik změnila, že můžeme vyslat astronauta do vesmíru. Pro vaši informaci, ta cena by činila 60 milionů dolarů, to je 1,35 miliardy korun. Takže vidíte, máme se dobře, všechno funguje, posíláme astronauta a my se vrhneme na ochranu spotřebitele. Teď mám pro vás dvě informace, které by se mohly hodit na prázdninové období. To první se týká zájezdů, reklamací a tak dále. Tady zase Vedle mě uvidíte tiskovou zprávu D-testu a vlastně celou tu zprávu pak najdete pod, pod videem. Vybírám z toho základní informace, které možná znáte, ale je potřeba to neustále připomínat, jo, nenechat na sobě dřív štípat. Cestovní kanceláře mají dle zákona extenzivní pozor, jo, tedy širší informační povinnosti. Ve smlouvě by tedy měla být uvedena souhrná cena zájezdů, včetně všech daní poplatků různých, jak se to kumuluje. A nebo dalších souvisejících nákladů. Pokud by některé náklady uvedeny nebyly, spotřebitel je nemusí platit. Stejně tak je potřeba se dívat i na starou známou reklamaci, jak funguje, kdy se jedná o vadu, kdy ne. Vždycky je potřeba se obrátit na cestovní kancelář. Tady jsou některé příklady, jako je třeba vzdálenost hotelu od moře, která je jiná než tak, jak to bylo inzerováno nedostatečná kvalita ubytování, nesplnění speciálních požadavků pro spotřebitele, které si domluvil dopředu a tak dále. A tak dále. Cestovní kancelář má nějaký čas na nápravu nebo alternativu vadné služby, případně můžete žádat o nějakou slevu. Prosím, předtím si to nastudovat, než, než někam vyjedete, stejně tak jako si zkontrolovat, jestli máte jestli máte nějaké zdravotní pojištění, nebo pardon, cestovní, cestovní pojištění, abyste se potom nedivili. To druhé téma se týká splátkových prázdnin. Máte tam to slovo prázdniny. Jakkoliv to přímo s prázdninami nesouvisí, ale souvisí to s různými výdaji, které jsou třeba právě i v létě vyšší díky právě dovoleným. Ty splátkové prázdniny jsou jako, tváří se to jako benefit, to znamená, že vám ta splátková společnost řekne, že po nějakou dobu nemusíte platit, protože třeba nemáte finanční prostředky. Tak, s jednáním splátkových prázdnin se může spotřebitel každoročně rozhodnout nějaké splátky neplatit, s tím, že o úroky se zvedne celková částka k doplacení a o dobu trvání splátkových prázdnin se spotřebiteli prodlouží logicky, že o ta doba splácení spotřebitelského úvěru. Tak zaprvé je potřeba si uvědomit, že na to není nárok, ale vy o to požádat za prvé. Za druhé je potřeba vědět, že to není nějaký milodar. Jo, ty splátkové prázdniny, byť to vypadá jako, že to je pro spotřebitelské, tak mohou tomu spotřebiteli pěkně zamotat hlavu. Za prvé tedy se prodlouží to splácení, logicky, když půl roku nesplácíte, tak pak o půl roku splácíte víc. Za druhé, po tu dobu platíte aspoň ty úroky, ale samozřejmě celkově se vám to prodraží, jinak by vám to nikdo nenabízel. A pak tam u některých těch společností může být třeba i poplatek za vyřízení. To znamená, že platíte potom něco navíc. Co je ale zajímavé, na to jsem přišel a opět tady je tisková zpráva z D-testu, že někteří poskytovatelé totiž využití splátkových prázdnin promítají do bankovního nebo nebankovního registru jako odklad splátek s příznakem negativní informace. Tak, a tady už to začíná být zajímavé, protože to vlastně, když se nad tím zamyslíte, tak když vám nějaká společnost nabídne ty splátkové prázdniny a zároveň to do toho registru informací, bankovního nebo nebankovního, dá jak s tím příznakem negativní informace, tak se vám zhorší pozice pro vzetí úvěru potenciálně u jiných poskytovatelů. Takže někdy tohle to může být, a je potřeba to myslet jako taktika té instituce, která vám ty prázdniny nabízí, ty splátkové, abyste u nich vlastně zůstali. Jo? Tím se jakoby k ním vlastně k ním se vlastně připoutáváte, jo? Protože, protože, to máte negativní příznak, takže pro některé, pro některé jiné Úvěrové společnosti můžete být úvěru neschopní, že tam máte nějakou negativní informaci. Takže vidíte, všechno, co na první pohled vypadá, že je, je, je skvělé, perfektní, tak se může takhle zašmodrchat. Tak A my jdeme dál. A nyní mám pro vás jednu za mě tedy pozitivní zprávu, pozitivní informaci, která by se dala nazvat jako krok vpřed v úsilí o ochranu samostatné podstaty ženského sportu. Co se stalo? Transgender plavkyně přišla o šanci na olympiádu, Neuspěla s odvoláním. Tak, tady jde o případ Lie Tomasové jako první transgender plavkyně, která všechno vyhrála ve Spojených státech. A tady jde o to, že ona chtěla samozřejmě startovat na olympiádě. Tak, nicméně... Mezinárodní federace vod Aquatics rozhodla, že v ženských soutěžích mohou transgender sportovkyně závodit jen pokud změnu pohlaví podstoupily do 12 let věku. Ona se nějakým způsobem odvolala a, ten, a oni to odůvodnili. Mně přijde celkem logicky. Že podle studie, o kterou se World Aquatics při změně pravidel opírala, mají sportovky některé prošly mužskou pubertou, proto je to do 12 let, podstatnou výhodu proti ženám od narození. A to i pokud jsou na lécích blokujících testosteron. Takže odvolání nepomohlo. Za mě, jak již bylo řečeno, je to významný krok vpřed v úsilí o ochranu ženského sportu. A já dodávám ještě. Návrat zdravého selského rozumu. A my jdeme na dvojí metr. Vážení přátelé, tentokrát se opravdu urodilo. A mám tady pro vás mnoho dvojích metrů. Začnu dvojí metr a papalářství. A i toto já vemu z několika úhlů pohledu. Vidíte, že ten dvojí metr může být na několik způsobů. Ten první je kritika opozice ze strany novináře. Takže, Papalářství ministra ano, to minulé volební období. K tomu následovala kritika opozice, a k tomu následovala buď, že se Jindřich Šídl jako novinář přidal, anebo mlčel. Papalářství ministra pěti koalice, za chvilku vysvětlím koho, ministra školství Beka. Kritika opozice, to je to tež. Ale Jindřich Šídlo se nepřidává na stranu kritizujících, ani nemlčí, ale naopak připomíná předchozí papalářství. Jinými slovy, vlastně neuvěřitelný dvojí metr. Takže když opozice kritizoval papalářství v minulém volebním období, Jindřich Šídlo si buď přisadil nebo mlčel, když to kritizujeme teďka my, že jsme v opozici. My a je co ke kritice, tak Jindřich Šídlo nám připomíná, jak jsme se chovali. To je neskutečné. A tady o co jde? ministr školství jel, jel v to, na dálnici s majákem v té záchranářské uličce, aby byl rychleji v Brně doma. Tak já jsem k tomu napsal demonstrace papaláctví ze strany člena vlády. Večerní kolana D1 na cestě domů pro ministra školství Beka díky modernému majáku zaručujícímu absolutní právo přednosti výzdě žádný Problém a tak dál a tak dál a teď tam mám takovou infografiku, kde stan říkal, že zatočí s papalářstvím a teď je to v rozporu, to je ten křížek, s tím, že minister Beck prostě spěchá domů. To není, že by spěchal na jednání, on spěchá z Prahy domů, takže jede tou záchranářskou uličkou. A co mi napsal Jindřich Šídlo? Proto jsem měl na začátku ten úvod. Chceš si popovídat o dvojím metru v papalářství? Měli jste ty majáky normálně osekat, stejně jako každá vláda za poslední 30 let. Jezdit domů s majákem je hrozně trapný. Tak jsem rád, aspoň, že ta poslední věta tam je, že to je trapný, že minister Beck je trapný, ale proč ten začátek zase? Proč zase si kopne do ano? Takže krásný dvojí metr, jak jsem řekl na začátku, protože takhle on si do opozice v minulém období nekop, když kritizovali papalářství někoho z tehdejší vlády a minister Beck ještě třikrát. Představte si. On totiž pracuje vlastně jenom tři dny v Praze a pak jede do Brna k sobě domů. Takže vlastně z pěti dnů tři dny pracuje a pak má zřejmě home office. Takže když se teďka o čtyřdenní pracovní době, tak si myslím, že minister Beck to posouvá ještě, ještě dál. To je jedna poznámka. Druhá, on kromě toho, že je minister, tak je také senátor. Takže vlastně tři dny ještě musí nebo měl by dělit mezi ministerstvem a senátem. No, on to moc nedělí, jak tady vidíte, podle tohoto článku, protože on z 679 hlasování chyběl 520krát. Na plénu Horní komory ani jednou nepromluvil od roku 2022 a. Nenavrhl žádný zákon, pozměňovák, nic. Přesto si nechal vyplatit na náhradách přes milion korun. Neuvěřitelné. Neuvěřitelné. Takže nejdřív využívá modrý majáček, pak je senátor, za to dostává plat, to ani neberu, vůbec tam nechodí, ale nechává si dávat náhrady. Neuvěřitelný. Minister Bek po třetí. Teď si dělá choutky, protože ví, že to je s ním asi nahnuté na Národní akreditační úřad. Tak jsem zaznamenal, a vyšlo to i v médiích, že chce tam z té pozice dostat bývalého ministra školství Plagu, a to tou formou, že připravuje změnu zákona, kde vlastně tam jako protlačí podmínku, že nestačí docentura, ale že musí profesor ten, kdo šéfuje Národní akreditačnímu úřadu. Takže vlastně tím ho jako by nenápadně jako vyšoupne a sám se na to připravuje. Neuvěřitelný. Takže minister Beck třikrát. Umíte si představit, kdyby to byl minister za ano, tak to máte další dvojí metr. Tak, teď mám dvojí metr takového mezinárodního charakteru. Dvojí metr v Polsku. To je pokračování. Minule to bylo hromadné odvolávání velvyslanců, nyní je to veřejnoprávní tlak na veřejnoprávní televize. Takže v době, kdy vládla v Polsku strana právo a spravedlnost, byly v zahraničí podrobně zkoumány veškeré její personální kroky. Každá výměna ve veřejnoprávní televizi, změny mezi souci a tak dále bylo považováno za nespochybnitelný důkaz utužování údajného autoritářského režimu. Teď se děje to samé ještě v horším a všichni mlčí. Po nástupu vlády vedené občanskou platformou došlo k další důkladné čistce, v některých ohledech brutálnější než té za Kačinského. Takže jsem si to tady pro vás připravil i graficky. Jo, takže tady máte první z roku 2021. Kačínský dosáhl svého, poslanci schválili kontroverzní zákon, který má umlčet největší televizní stanici v Polsku. Oproti tomu, Tusk teďka dělá to samé. Titulek je: Jak Tuskova vláda vyměnila vedení veřejnoprávní televize. Tak tady vidíte i v tom názvu, i v tom titulku tedy pojetí, jak to čeští novináři tu a samou věc, čistka jedna, čistka dvě, popisují dvakrát jinak. Jednou, to je předtím se varuje, to kontroverzní, teďka se to buď promlčí, nebo se to neutrálně, neutrálně popíše. Tak to je jeden dvojímetr. To je v rámci Polska. Ale v různém čase. To první bylo rok 2020-2021 a vlastně ten Tusk to dělá v této době. Teď mám pro vás dvojí metr v tom reálném čase. To, co se děje teď. A tady je to na úrovni Polsko-Slovensko. Takže zatímco v Polsku tyhle ty změny a čistky ve veřejnoprávní televize se popisují jako Tusková revoluce a obnova práva. Na Slovensku se děje něco podobného a tam je to soumrak nad svobodou médií. Rozumíte? Takže ve stejném čase se podobná věc děje v Polsku a na Slovensku. V Polsku se to buď přehlíží, nebo se tomu dokonce tleská, nebo se to mírně kritizuje, zatímco na Slovensku se to považuje za revoluci, konec svobodných médií a podobně. Takže tady to máte dokonce i v reálném čase. Tak, poslední dvojí metr, když už jsme u těch u toho mezinárodního pohledu dvojí metr na kvalitu chovu u nás a v Evropě. O co jde? Jde o kvalitu chovu kuřat. Ochránci, obránci zvířat, ochránci zvířat kritizují dvojí standardy. Vidíte, máte to i v tom názvu. Ochránci zvířat kritizují Albert, že v reklamách na kuřecí maso klame zákazníky a má dvojí standard, neboli dvojí metr, v požadavcích na chov Kuřat. Co akceptuje u nás, by mu v zahraničí neprošlo. Klasika. Jiný kraj, jiný standard. Brání se řetězec. No, tak k tomu snad ani není už jako co dodat. Tady potom máte odkaz na článek. Tady ty ochránci těch zvířat zdůvodňují, proč natočili ten život těch kuřat. Ze dvou důvodů. Jednak, protože marketingové prezentaci Albert běžně hovoří o tom, že je o jejich kuřátka dobře postaráno, že mají dobré životy a také proto, že mají dvojí standard chování k nim, vysvětluje Radim Trojan, koordinátor kampaně Rychlo kuřata z organizace Obraz. Albert působí ještě v Nizozemí a Belgii a v tamních prodejnách si rychle rostoucí kuřata žijící v takových podmínkách, jako jsou u nás, už prostě nekoupíte. Tam se sám Albert zavázal, že bude dodržovat jejich lepší a delší život. Že bychom to mohli nazvat dvojí stand, oni to nazvají dvojí standard, já dvojí metr. To, co by v Holandsku nebo v Belgii neprošlo, tak u nás úplně v pohodě, nic se neděje. Tady to máte i vizuálně, a my jdeme na poslední rubriku. A do této rubriky jsem si připravil reakce na odchod hnutí Ano z frakce Renew takový dozvuk ještě voleb do Evropského parlamentu. My jsme minulý týden oznámili, že opouštíme frakci v Evropském parlamentu Renew. Mimochodem já za sebe bych tam nikdy nevlez. Pro mě je to příliš progresivistické a liberální. Ale dobře, nebyl jsem europoslanec. Tak, a tenhle ten odchod jakoby vzbudil různé reakce. Vůbec nevím, jakoby proč, co je jim, co je komu do toho, zejména politické konkurenci nebo nevoličům hnutí ano, protože tady došlo k dvěma zajímavým paradoxům a já vám je teďka tady ukážu. Tak, ten první, že to je od některých novinářů kritika za každou cenu. Takže, když jsme v Renew byli, tak jsme tam vlastně nepatřili, protože oni jsou příliš liberální a progresivní a my nechceme Green Deal v této podobě, kritizujeme migrační pakt, tak se tam vůbec nehodíme. Když naopak tam odsud odejdeme, tak je to zase špatně. Takže vlastně není správné řešení. Jiří PH. klasika. Hnutí ano, odchází z liberální frakce Renew v Evropském parlamentu do euroskeptické ECR, kde ODS asi těžko vstoupí, protože to ODS nedovolí. Hleda, že by se ODS vrátila do EPP. Takže budou námluvy s Orbánovým Fidesem a podobnými. Jisté je, že ano, míří na okraj dění v Evropském parlamentu, kam konec konců patří. Takže kdyby jsme tam zůstali, bylo by to špatně, když jsme odešli, tak je to taky špatně. Takže pokud jde o ano, tak je špatně cokoliv. Jiří PH trpí nějakou obsesí. Asi by se měl léčit, že tohle už není normální. Druhé je, druhý takový paradox je, že se teďka řeší, co by se stalo, kdyby něco jiného nestalo. Kdyby něco jiného nenastalo. Rozumíte? To je absurdita. Tak ještě jednou. Co by se stalo v momentě, Kdyby se nestalo něco jiného. Tak, jako, tak také, si myslíte, že jsem se zbláznil, tak se podívejte. Oni totiž to začali hrát, protože najednou se jim tenhle ten náš proaktivní krok nelíbil, že vlastně nás to není chtělo stejně vyhodit. Jo, to by bylo. Co by bylo, kdyby? Jo. Tady Tomáš Dechovský, který cituje Teličku. Z dobrých zdrojů v rámci frakce víme, že se chystalo vyponklonkování eh, Ano z frakce ve dvou fázích. To muselo Ano vědět a cítit. Říká Telička: Babiš raději udělal krok první, než aby jeho bohatá nevěsta byla z něj ostudně vyloučena. Takže nestalo se, ale mohlo by. Ne, prostě my jsme odešli, tečka, všechno ostatní už je eh, čistá teorie. No, to napsal Tomáš Zdechovský, nevím, proč se do toho montuje. Konec konců, KDU má jeden mandát a to jenom díky tomu, že se spojili do spolu. Jinak podle preferencí se pohybují mezi dvěma a třema procentama. Měli by se starat o sebe a ne o to, kde my jsme. Ale jak je to štvé, vidíte, že my jsme od někud odešli, je to tak štvé, že oni řeknou, no kdyby neodešli, oni by je stejně vyhodili. No to, je, to, je prostě, to je argument jak noha. Tady Jiří trávníček. Ten to taky dovedl do dokonalosti. Nedokážete přiznat, že vás plánovali vyhodit. <laughs> to už se směju, jo? Já nedokážu přiznat, že nás plánovali vyhodit a radši jste zbaběle utekli první. <laughs> tak my jsme utekli. Oni nás chtěli vyhodit, my jsme utekli. Dříve jsem vás považoval za rozumný článek. Ano, ale poslední dobou jste se stal fanatickým obhájcem AB. To už je taková klasika. Takže, takže my jsme udělali proaktivní krok, ale protože to najednou jakoby někomu nevoní, tak se začne spekulovat, že by nás stejně oni vyrazili. Proti tomu se nedá argumentovat, na argument, co by se stalo, kdyby ne, neumím vám říct, to můžete říct jakoby na cokoliv. Kdyby spolu nekandidovalo, tak se nedostane ani topka, ani KDU. To bych mohl spekulovat. Kdyby se oni jakoby byli samostatně, tak se nedostane ani ODS. No, tak, tak já můžu jako si vy, vymýšlet do zblbnutí. Tak, takže to je pro dnešek všechno a na závěr zase takový vtípek, abych se tak jako klasicky rozloučil a spojil to s tím prvním tématem, to byly korespondenční volby. To mi přišlo Whatsappem, jak se dneska říká, korespondenční volby jsou v pořádku. Není správné kohokoliv diskriminovat jen proto, že je pár let mrtvý. Tak, vidíte, znamená, že lidé aspoň, když už s tím nesouhlasí, tak se aspoň baví. Typický, krásný, český. Humor, opět se loučím s vámi e, tím klasickým, že i přesto, že to je psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. A opět příští týden, to bude vlastně první prázdninový den, e, se na vás moc těším.